podcastu Energie v životě. Mé jméno je Lucie Ratajská a pracuji s nervovou soustavou a vnitřní kapacitou pro život. V tomto podcastu budeme mluvit o tom, jak obnovovat v běžné každodennosti propojení sama se sebou, stabilitou a s živostí pro život, jaký je. Protože život není problém, který potřebuješ vyřešit, ale je tvojí kapacitou, kterou můžeš rozšířit. A dnes se podíváme na téma, proč někdy reagujeme jinak, než bychom chtěli. Já tady vítám Zuzi Balcárkovou, jsem moc ráda, že jsi tu, Zuzi. Děkuji, já taky. Těším se na dnešní téma. Já taky. Luci, já bych byla ráda, kdybychom se dneska společně mohli podívat na to, proč někdy reagujeme, jak reagujeme, když přijde nějaká situace, nějaký podnět. My si třeba říkáme, že zareagujeme jinak, měli jsme zareagovat jinak. Chci se zeptat potom v rámci našeho povídání, jestli to vůbec jde, jestli je tam nějaký prostor mezi tou reakcí a podnětem, respektive podnětem a reakcí. A jak to vlastně ovlivňuje třeba naše vztahy, ať už s okolím, s partnery, s dětmi, ale možná i k sobě samé. Jo, když se podíváme na to, že je nějaká situace a nějaká reakce, tak my máme uvnitř nás v mozku takový jako scénáře. A navíc si myslíme, že ten mozek to řídí, což si dneska taky vymluvíme, ale máme nějaký scénáře a je to takový, určitě si slyšela, to já bych nikdy takhle neřekl, to ten divno člověk, chtěla jsem říct třeba vůl nebo něco, jako jak zareaguje, to bych nikdy neudělal. Máme nějakou představu i o sobě. Máme reakce, o kterých máme představu, že jsme chtěli udělat jinak, že jsme chtěli zareagovat jinak, nebo že kdyby se to stalo, zareagujeme jinak a najednou přijde ta realita a my vlastně potom zpětně koukáme a říkáme si, proč? A navíc pokud nechceme křičet na děti, pokud už máme takový tu sebereflexi v tom, že tohle nám přijde zbytečný, tak vlastně můžeme propadat i do pocitů viny, že zase jsem to neustála, zvedla jsem hlas, neměla jsem dost trpělivosti, jsem vůbec dobrá máma, partnerka, kamarádka, dcera, něco. Jo, vlastně nás to drnkne a je to takový to nadrc. Ano. No, tak na to se určitě podívejme. Myslím si, že to je téma tak plošný, že pojďme do toho. A já si myslím, že i velmi jako potřebný, protože ono, ty vztahy a je to jako velmi jako důležité v tom našem životě a je to všechno o těch reakcích. Tak jak si vybudovat možná nějakou tu kapacitu, protože ty naše reakce bych řekla, že se odráží zase od toho, jak my na tom jsme. Co rozhoduje o našich reakcích? Dá se to nějak jednoduše říct? Určitě se to dá říct jednoduše a to slovo je kapacita. Protože když si představíš, že tvoje holčičky, ty máš 2 holčičky, přijdou za tebou a ty seš úplně jako zasaturovaná, je ti moc dobře. A teď mají na tebe jeden požadavek za druhým a ty nějak reaguješ. Tak když si představíš, že víš, že potřebuješ nakoupit, uvařit, ještě zařídit dárek pro 15 kamarádek, něco a oni přijdou s dalším požadavkem, který je jako rád by nevinnej, co bude zítra k svačině. A ty najednou máš jako, že hej, jako dejte mi už prostor. Jo? Začneš si vytvářet ten prostor jako kdyby okolo sebe tím, že říkáš ne, tím, že už jako cítíš ten tlak. Takže je to kapacita, ale tu kapacitu nemáme nekonečnou a co se týká dětí, tak ta jejich intenzita, prostě děti mají tu, co můžeme to nazvat asertivitou, ale mně to přijde někdy taková ta tenze toho jít za tím svým, protože oni nevidí ten kontext a vlastně oni jsou ve fázi, kdy mají nárok na tu kultivaci. Ano. My taky samozřejmě, ale ona nekončí tím životem. Takže někdy máme potřebu, nebo očekávání, že ty děti budou mít lepší reakce, než máme jako vlastně v realitě my. Takže to, co rozhoduje, je, jak se má náš nervový systém. A jak poznáme, jak se má náš nervový systém? Velmi jednoduše, ale zároveň je to snadné, ale ne jednoduché asi. Potřebujeme být v přítomnosti, neopouštět se. To znamená, se můžu podívat, jak jsem na tom ve svém těle. Jak se má můj nervový systém, poznám podle toho, že jestli, když můžeme to rozdělit na tu kapacitu, ono je to o pocitu i bezpečí, když mám chuť se s ostatníma lidma propojovat, potkávat, mám chuť se učit nové věci, mám chuť být kreativní, něco tvořit. A to nemusí být malovat, to může být takový to jako vařit, péct. Toto je mod, kdy mám tu kapacitu, kdy mám do toho jako chuť. Můj nervový systém je v rovnováze, protože ono okolo toho je hodně mýtu a teď se o nervovém systému hodně mluví. Já jsem šla studovat polyvagální teorii k Stevenu Porgesovi proto, že jsem chtěla jít ke zdroji. Takže to bylo v týmu jeho lektorů za podpory Polyvagálního institutu tady v Čechách, protože mě to moc zajímalo.
a chtěla si mít ke zdroji, protože dostaneš tipy, milion tipů a oni sami o sobě jako vlastně nefungují, pokud tam nevidíš ten příběh. A naše nervová soustava, tomuhle se říká, to je vlastně nejnovější část nervové soustavy a říká se, jmenuje se ventrální a ona nám dělá takový to, že mě to hřeje na srdci a máš nekonečnou trpělivost, jo? Že vlastně máš ten nadhled, kdy to dítě přichází s nějakou emocí, s nějakou tenzí a ty vidíš ten příběh, že on si prostě je v nějakém příběhu. Tak to se tvoje nervová soustava má dobře a je vybalancovaná. Protože jedna z těch věcí, co my potřebujeme možná i vědět a překročit, je, že to není o tom, že máme furt relaxovat a regenerovat, ale my potřebujeme tančit v těch módech, těch situací. A tančit i v tom, že je tam zátěž, je tam regenerace, je tam úsilí, jo, že tam vlastně je i ta aktivita a aktivace. A je tam i ten počinek regenerace. To rozšiřuje pak to naši kapacitu, že to je v rovnováze a že já rozšiřuju to, co je pro mě výzva, se pro mě stává takovou playzónou. Že to je jako prostor hřiště. Což když dokážu mít ten odstup a teď vidím to dítě, nějakou reakci nebo partnera, tak já vlastně dokážu nabídnout tu svoji kapacitu pro sklidnění té situace. Když už moc kapacity nemám, tak naskakuju na emoce toho dítěte. Jo, to je takový to, že dáváš to a pak už v jeden moment si říkáš, no, už cítíš celý ten balíček těch jeho emocí, cítíš uvnitř sebe, protože naše nervové systémy spolu furt komunikují. Oni furt vyhodnocují. A když jsme ještě lidi, kteří pocházejí z doby a rodin, kde vlastně furt byli takový jako nadrc, byli jako v aktivitě toho, odkud přiletí facka, odkud přiletí nějaká výčitka, jo? Taková ta doba, která, nebo nejen doba, ale takový ten styl výchovy, kdy vlastně ses necítila úplně v bezpečí. Tak ty vyhodnocuješ extrémně, jaký kdo má náladu, jestli vlastně odkud může přiletět nějaká hrozba. A ta hrozba nemusí být jakože fyzická, ale může to být, že ti někdo naruší tvůj prostor, jo? Že ti do něj někdo vtrhne a tak dále. Tak to je ten moment, kdy ty furt vyhodnocuješ a když prostě to dítě má jaký intenzivní třeba proces, já to říkám na dětech, protože to jde hodně dobře si uvědomit, nebo partner přijde prostě z práce a je úplně vytočený, tak když ho chytáš, tak tvoje kapacita už je mnohem níž, protože kdyby si byla v sobě, byla si zasaturovaná, tak to vidíš víc z toho pohledu nadhledu a koukáš na něj, že ne ve smyslu hej, to si vyřeš kámoši, ale je to ve smyslu tyjo, asi má těžký den a nabídneš mu ten svůj klid. Takže když můžu nabídnout svůj klid, tak jsem v té kapacitě jako na tom velmi dobře. Když už se chytám na to, že už je toho na mě too much, chytám ty emoce těch ostatních, no a potom ten nervový systém je hotový ve smyslu, že je down v momentě, kdy nám tu kapacitu snižuje on sám a přebírá to velení, že už jako cítíme, že jako už nemůžeme, že nezvládáme, že už tam jako není vůle. Takže já se můžu zeptat sama sebe, jak se cítím v tom těle a my to velmi málo děláme a velmi málo jsme obecně jako plošně na sebe naladěný, takže když se zeptám, jak se vám má váš malíček na noze, jak si řeknete, hej, co to je za otázku, ale my, jak jsme v těch věcech řešení, to-do listy, všechny jako přemýšlení o ostatních, tak když nejdeme do toho těla, tak se začne odpojovat takový ty kontrolky a vyvažování toho, že se nadechnu do toho celého těla a to tělo mě podrží. Tam je ta kapacita, bydlí v tom těle. 80% toho nervového systému je jako signály z těla, který posílá do mozku. Jenom 20% z toho mozku jde do těla, takže to řídí náš nervový systém, který prochází celým jako tělem, kde od trávení, od vstřebávání živin, od toho prostě, jak se cítíme, jak reagujeme, jestli se stahujeme nebo se naopak otevíráme do té komunikace. A furt to vyhodnocuje. Takže jak na tom je, nám nezbyde nic jiného, než se vrátit k tomu kontaktu k sobě, k tomu sebepropojení a být pravdivá. Takže když je toho too much, to se děje nám všem a dít se bude, to je ten tanec, tak vlastně nejít za tu hranici ještě dál a nebejt ještě na sebe zlá v takovém tom tlaku, jako jsem líná, zase jako musím dělat ještě víc, protože většinou, když se začne toto dít, tak my chceme dělat ještě víc. A tím jdem proti sobě. Jo, mě to, když jsem toto byla do Brna, tak dneska mi hrála písnička Když nemůžeš, přidej víc. Kdy si jsem říkala, jo, jako jasně přece, to mě to tak nabudilo, se hecnu. A říkám, ne, když nemůžu, tak se podívám, proč nemůžu. A jako jestli je to z nějaký, že se mi jako někam nechce, anebo opravdu, jestli ta kapacita je někde naplněna. A mě to vede
i k takové zkušenosti ze života, takové to rozhodování pod tlakem a podle toho, v jaké kapacitě jsem. A já jsem se právě u tebe inspirovala právě, když takové děti na mě naléhají právě s nějakou odpovědí na něco a s dalším požadavkem, tak někdy tam automaticky právě naskakuje to ne. A já jsem se vlastně i díky tobě naučila říkat, teď říkám ne, počkej chvíli a možná to vyhodnotím jinak, protože to vnímám tak, a já jsem to i s tebou sdílela, právě, že třeba když přijedu do družiny s dcerkou a tam je mami a můžu to a tamto a já jedu z práce, z nákupu a ještě mě třeba něco jako čeká, tak se mi to tam vlastně nehodí, nechce se mi, nemám prostor už cít z té družiny, tak vlastně automaticky někdy říkám to ne, když řeknu chvíli počkej, já se jako doma se domluvíme, případně zavoláme kamarádce a když já se tam vlastně sklidním, třeba se jenom i najím, já už teďkom říkám, minule Tereska říká, mami, tak pojedeme domů, najíš se a pak budeme dál. A říkám, proč je prvno? No ty někdy, když máš ten hlad, už jako i ty děti, protože to komunikuju, nebo učím se to komunikovat, je to tam jako proměna v té komunikaci, tak já vnímám, že oni to začínají číst, ale je to i jako krásná zkušenost pro ně potom dál do života. Tohle je ten rozdíl mezi tím, protože není podnět a reakce, ale je podnět, nervový systém a reakce. A ty, tak jak jsi to popsala, tak vlastně, tak jak já jsem to přinesla, to uvědomění, tak ve chvíli, kdy jsme v emoci, nemáme přístup k našemu racionálnímu myšlení. Neokortex je jedna z nejmladších částí naší mozkovny a ono se odpojí při emocích. To znamená, že když s námi někdo chce manipulovat, jde nás dát do emocí. Je to jedna součást marketingu určitých jako skupin. Když se potkají lidi a začnou mluvit o politice, teď se to jako rozohní a tak, a pak by někdo přišel a řekl, půjdeme na rande, nemá šanci přesvičnout takhle rychle, protože ta emoce udělá takový hormonální koktejl, že potom je velmi jednoduše ovlivnitelný tvoje rozhodování a jsi zmanipulovatelná, aniž bys to věděla. Takže to, co ty popisuješ, je to, že ty si dáš ten prostor mezi podnětem a reakcí, ale si ho i tvoříš cíleně, protože jinak tam jedou ty starý scénáře anebo obraný scénáře, protože prostě přijdeš do družiny a ty už chceš domů a vlastně jako povolit, ale to dítě má úplně jiný rytmus. Přesně. A ty touhletou reakcí, moje teď ne, znamená za 5 minut možná. Ano. Já vždycky říkám, hele, jestli chceš odpověď teď, tak zní ne. Když mi dáš pár minut, já se nadechnu, možná z toho bude ano, ale musíš mi dát ten čas. Tak ty si dáváš ten prostor na to nadechnutí se a na to, aby si znovu zapojila ten neokortex z té emoce, aby si poodstoupila z té emoce, nadechla se, vydechla se a potom se zorientovala v té situaci, protože možná je to úplně v pohodě, že to, co všechno chce, jenom vlastně v tenhle ten moment ty jsi byla zavalená a reagovala by si z té emoce toho můj fokus je jít domů, tvůj fokus je jít někam jinam a to chci, na sebe naráží. Vy z toho chci, se potřebujete dostat k tomu, hele, potřebujeme se potkat, kde se potkáváme. Tam je v těch vztazích a v mateřství úplně extra, protože mám 2 puberťáky. Teď aktuální, tak je moje otázka, kdy já to poodstoupení dělám proto, abych se zeptala, co je pro mě důležitější vyhrát. Vztah nebo situaci. Vždycky je to vztah. A to neznamená, že všechno povolím. Ale vlastně mám ten zase nadhled z toho, když to teď řeknu ano, co to znamená pro ten vztah, nebo když řeknu ne, tak můj syn je na to úplně ideální příklad, protože on se prostě v té komunikaci je boží a učíme se to. Tohle to neznamená, že budou vyřešeny všechny konflikty, ale je to nějaká jako filozofie nebo nějaký principy, ke kterým já se i vracím, protože on má takovou intenzivní energii, rychlou, hyperaktivní, takže on mě naučil říkat teď to stop, hele, jestli chceš odpovědět teď ne, když mě necháš nadechnout, to řeknu za chvíli. A tím, že vlastně toto ví a už to má nějakou s tím zkušenost, tak za prvý mi dá ten prostor. A za druhý, když já potom řeknu, hele, je to stejně ne, protože, tak mnohem častěji, ne, že vždycky, on vyhodnotí, řekne, OK, já jsem zapomněl, že máme někam jet, jo, takový to prostě volá z družiny, on už ne z družiny, volá ne ze školy, může to být toto. Já jsem předtím něco dělala, měla jsem někde fokus, flow a teď najednou mám jako, že cože? Je to pocit té dezorientace, který nám dělá, že jako ostřejšíma loktama vymezujeme hranice. A proto já říkám, zavolám ti za minutu, já se jdu podívat, nadechnout do kalendáře, nevím sami, teď je ne, tak jenom mi dej chvilku. A za chvíli se na to podívám a není důvod, aby nešel ven, ale nechci dělat takový to, že mi překope všechny plány a já pak musím reagovat vlastně, že někde něco nějak, ta pružnost se odvíjí, ta kapacita, o které mluvíme, není daná.
To je dobrý vědět a to je úplně skvělá informace pro vás, protože ta kapacita tančí s námi. To znamená, že proto můžu říkat moje teď ne, znamená za chvíli ano. Ona se mění i v průběhu toho dne, když se nedojdu vyčurat, nenapiju se, nejsem najezená, nemám splněný základní potřeby a my jsme včera třeba jeli z těch hor a 10 hodin máš ten hyperfokus na tu silnici, tak prostě pak každý požadavek je too much, protože ty si fakt držela tu pozornost ohromně dlouho. Vyčuráš se, napiješ se, něco sníš, vydechneš si a najednou vlastně, jak poodstoupíš, tak vidíš z toho nadhledu a můžeš reagovat jinak. Jako není to manipulativní technika, takže už se mi to i vrací, kdy včera právě po tom, co jsme přijeli, tak bylo spoustu požadavků, protože velký vítání, my jsme byli jenom s manželem, bylo to boží a tak jsme se i těšili na všechny děti, na všechny chlupatý členy domácnosti, tak samozřejmě emoce, vítání, bylo to moc krásný, ale pak přišly všechny ty požadavky za ten týden můžu. A já už jsem potom říkala, hele, už na to dneska nemám kapacitu. A protože to bylo pro syna velmi důležitý, to 100 000 můžu, byly to sluchátka, tak začal tlačit. A říkám, sami tlačíš, nech to prosím na ráno. Tak jako se zlobil, takže není to jako univerzální řešení. A já pak říkám, samíčku, kam si dal ten háček na klíšťata, protože jsme potřebovali našemu psovi dát klíšťata. Nemám kapacitu to řešit, takže mi to jako vlastně dalo zpátky. Ale někdy u nás teda hodně pomáhá k uvolnění humor, takže máme mezi sebou humor. A takže potom potřebuji i respektovat tu kapacitu toho druhýho a netlačit a dát mu prostor, protože každý z nás máme ten prostor jiný. No. Než napomenu myšlenku. Ano, já jsem si vzpomněla, ty si právě někde sdílela, že když se potkají dva neandertálci v hlavě, tak mi to tak někdy přijde, tak to nejde. Jako nejde. To můžeš trošku vysvětlit posluchačům. Jo, dva neandertálci v hlavě jsou bytosti, které v nás žijou. Je dobrý si to přiznat a jsou to ty nejstarší verze nás. A do té nejstarší verze nás se dostáváme v momentě, kdy máme přičerpanou tu kapacitu. To znamená, to můžou být emoce. Jo, vypíná racio. Jsem v té emoci. V emocích spoustu lidí řekne strašně moc věcí, které by nechtěli říct, ale vlastně jako řeknou je. A pak to může fakt bolet. Když ta emoce tě zachvátí, ona vypustí takový jako hormonální koktejl nebo různě jako chemický koktejl na všech rovinách. Ty vlastně, když v tom zůstáváš, tak ten tlak se zvyšuje a ty jdeš jako dál od sebe, ale blíž k tomu, použít násilí, použít tlak, protože to tam všichni vzadu někde máme. A když už nevíš co, tak vezmeš ten kýj a bouchneš toho druhého po hlavě, jo? Obrazně. Nedoporučuji, z dnešního videa si neberte pořídit kýj. Na nikoho. Ale vlastně uvnitř sebe to je ta reakce. Je to takový to, když na pískovišti 2 malí děti jsou a ten jeden vezme tomu druhému bagřík a ta první reakce je, že ho flákne tou lopatičkou a říká, hej, co blbneš? Jo, ale vlastně tam najednou přišla ta reakce velmi rychle. My to kultivujeme, takže to nechceš udělat, ale uvnitř tebe to je. Ale ty, když se chceš s někým domluvit, tak se nemůžou potkat 2 kyje a 2 neandertálci, protože jaký může být výsledek? To je au na obou 2 stranách. Takže to po odstoupení ti přináší ten moment toho, že ty schováš ten kij. Řekneš, tak tohle jako nepoužiju, ale máš kapacitu ho schovat a nepoužít. Neznamená to, že už nikdy nebudeš vytočená, že nebudeš zvyšovat hlas na svoje děti, že ti něco nerozčílí. Ale znamená to, že obrušuješ ty hrany a jsi si vědomá toho, teď se zlobím a dokážu u toho být přítomná, protože většinou je to takový tyhle silné reakce jsou, že vlastně si pak říkáš, kde jsem jako byla, kdo to jako byl, která část mě to byla. A ty tímhletím to jako obrušuješ. A jak si třeba můžu poodstoupit, abych si vytvořila ten prostor, tedy něco strašně zlobí. Vím, jak jako na první dobro bych zareagovala, ale nechci tak zareagovat. Tak dej nám nějaký tip do praktického života pro nás smrtelníky. Pro nás všechny smrtelníky. Je to varianta, kterou používám já a je to moment, kdy vlastně já se dostávám pod tlak, tak je moment, kdy se začínám opouštět a opravdu přebírá to ta biologie a ty starý schémata, takže zjistím, že říkám věty jako moje rodiče, reaguju tak, jak nechci. Jsou tam ty starší naše já, který úplně jako nelubíme, ale máme je tam, takže jako je primá si říct, jsou tam a tak jako se s nima občas pomazlit, s těma vnitřníma aspektama, ale to po odstoupení můžu udělat tak, někdy začneme od konce, respektive od začátku, jak to je. To první je, že se to stane, já si to uvědomím. Tam je prima, pokud to dovolí, ta druhá strana, třeba i jenom dotek a vzít jako za ruku a říct, promiň, ještě jednou,
a zareaguju znova a tím já přepisuju tu reakci, protože my bychom od sebe teď chtěli. Logicky teď to vím, ale už víme, že ta reakce nevzniká z logiky a z mozku, ale vzniká z toho scénáře, který tam máme v tom nervovém systému a z té kapacity, takže to se tak jako potká zaraz. Takže já chytnu za tu ruku, jenom fakt jako, že se dotknu a řeknu promiň, jenom vlastně se zastavím. Jo, ten kontakt nás zbližuje a ve chvíli moje dcera třeba přesně vím, jako kdy je ten moment, kdy už je to tu mač, že mi cukne a řekne ne a já chápu, jo, že vlastně jako kdyby, když se ona moc zlobí, když se moc zlobíš, nechceš kontakt s někým jiným. Takže vlastně je to takovej ten krok k tomu propojení zpátky. K tomu, hele, chápu tě, promiň. Já jsem teď vystartovala, protože. A nejde o to se obhajovat, to vůbec nechci jít do toho výš a Ano. Ne, promiň, znova. Ano, slyším tě, co potřebuješ, teď potřebuju já si poodstoupit. Takže to vlastně jako řeknu nahlas. Ano. Protože chtít po sobě jako teď být v zenu, je jenom další úkol, jenom další tlak. Tak to je jeden moment. Druhý moment je, že začnu tu větu říkat třeba, nebo tu reakci a uvědomím si to. Takže normálně v polovině věty, v polovině slova, když mi to tam přijde, tak udělám ne, znovu. A vlastně přepíšu to tím, že reaguju jinak, anebo řeknu ne, hele, jdu se nadechnout, odpovím ti za minutu, dej mi prostor. Potom se stane, že to řekneš jedno slovo, jenom ne, za chvilku. Pro teď je to ne, jdu se nadechnout, přijdu za minutu. A vlastně si o ten prostor vyloženě říkám, když jako vím, že jsem nadrc a že to jako je něco, co potřebuju kultivovat prostě s některýma lidma, třeba ty děti, to prostě jsou nějaký témata a tak můžu udělat toto. A potom to je, že já vidím, že už se ta situace blíží a čím dřív já to takhle chytám, a tam to nedám prostě bez návyku, já potřebuji přepisovat ty scénáře. Takže když já jdu, že to chytám dřív a dřív, tak je ta situace jemnější a jemnější. Takže když mi samíček zavolá, tak já než ho sprdnu třeba, jo, když mi zavolá a on to chytá hodně dobře, děti jsou na to hodně dobrý, takže mi volá ve stylu: maminko, chci ti prvně říct, že tě mám moc rád. Chytré děti. Prosím? Chytré děti. Jo. Ano, samý. Dostal jsem poznámku, třeba. A já vlastně ale za prvý tím, že už máme spolu najetý tyhle ty novější scénáře, tak já můžu říct, OK, povídej. A dám mu ten prostor na to vysvětlení, což je pro něj extrémně důležitý. A já u toho dýchám a dokud tam není ta emoce, protože prostě je to jenom poznámka, samozřejmě jako ho nechválím za to, ale je ten důležitý teď ten vztah nebo ta situace. Je pro mě důležitý ten vztah a já vlastně vstupuji do té situace z jiného percepčního místa. Já tam vidím jinou perspektivu. Najednou, OK, je to zkušenost, pojďme o tom mluvit. Já vlastně jako reaguju z té kapacity toho vyzrálého dospělého, než z toho, to si děláš srandu. Neříkám, že se to povede vždycky, jenom říkám, že pro děti opravdu je velmi rychlej ten posun v tom. Takže my, když přepisujeme ty reakce, tak oni zjemňujou. Takže já potom už vidím, že on mi volá a teď to něco chce jít ven a já vlastně sami, stop. A vůbec neposlouchám, co po mně chce a jenom říkám, já jsem tady teď něco tvořila, vyrušil si mě a já se potřebuji nadechnout, prosím tě. Nádech, výdech a ty teď zpomal, že vlastně hledám to, kde se potkáme. Ne, kde vlastně chci, do sebe naráží, protože on má prostě ten motor velmi rychlej a chce. A já jsem byla v nějaký třeba tvoření, nebo jsem prostě byla někde jinde. Takže hledám, kde ten průsečík. Takže jeho třeba zbrzdím a řeknu, hele, já teď potřebuji jenom, aby ses nadechl a řekni mi, co se děje. A najednou vlastně nechám se strhnout do toho jeho víru, ale je to proto, že nereaguji až po tom, co mi to všechno řekne, ale třeba ho stopnu i jeho. A pak, když vidím, že ta situace přichází, tak to je speciálně doma, jak jsou dva pobožci, jak se samozřejmě hádají a tak dále, tak vlastně, když vidím, že to jako přichází, tak už to komunikuji a říkám, hele, na mě už je to teď moc, já se jdu nadechnout. A teď půjdeme k tomu, co bych doporučovala dělat. Ne v situacích, kdy už je to too much, ale tréninkový pole, do kapsičky máme další takovou svačinku, kterou tam můžeme přidat během dne, protože když budeme tohle dělat během dne, tak se neopouštíme to tělo, neopouštíme se, znamená, že já vlastně vnímám potřeby toho těla, jako kdyby, že v něm bydlím. A když to budeme dělat pravidelně v rámci dne, tak potom se nám to nabídne i v momentě, kdy to začne být ta lavina těch emocí nebo toho, jako, toho tlaku, tak se nám to nabídne jako jedna z těch variant, kdy ti přijde, hele, můžeš
buď to reagovat, že vytáhneš kij, nebo můžeš reagovat, že to trošku zjemníš tu reakci, jakože nebo tu vlnu zjemníš tím, že ty uděláš teď tuhletu věc. My jsme v předchozím podcastu měli fyziologický vzdech, ten je super, ten tam je ideální mít jako úplný bazál. A to, co pomáhá, co si řekneme dneska, je orientace v prostoru, protože většinou vlastně ty dostaneš ten moment toho zahlcení. Mami, můžu z družiny toto. A ty se vlastně neorientuješ v tom prostoru, protože tam máš svoje věci, teď je tam to dítě, partner, šéf, to je jedno, dal svoje věci a teď je z toho pelmel. A ty ve chvíli, kdy si dáš ten odstup, tak to znamená, že použiješ svoje smysly. A psychologie už to uznává, myslím, že od nějakých 70. 80. let. K nám to přišlo později a tvrdilo se, jak jsou to jako takový nějaký, nevím, vymyšlený seberozvojový EZO něco. Tak psychologie z mindfulness a se smyslama pracuje už od 70. 80. let jako s relevantní technikou a je to v rámci různých terapií uznávaná prostě technika, protože se ví, jaký to má dopad na náš nervový systém. My se v prostoru ze 70% orientujeme očima. Takže když máme hyperfokus, řízení, obrazovky, nevím, něco, další, tak vlastně ty oči používáme jenom takhle a přetěžujeme. Zatuhuje nám šíje a nemáme ten prostor do stran. Jo, když se podíváme do stran, jenom když tohle uděláme a můžeme u toho jet obloukem, očima, ze strany na stranu, tak pro náš nervový systém a tím pro celé tělo je to informace, můžeš o milimetr povolit. A je to úplně jednoduchý. Nedoporučuji dělat to na dálnici v autě, ale když se zastavím na semaforu, vlastně jako ty oči poslat do stran. Je to úplně jednoduchý. Proč? Protože v nás, my jsme fakt jako bytosti, které fungují podle různých scénářů a vzorců. A když se podíváme na tu biologii, tak ta biologie, mám fokus, musím být v plné pozornosti, protože někde může být šavlozubej tygr něco, jsem v pozornosti. Když se dívám do stran, tak na to asi mám čas. To znamená, že jsem na nějakém místě, kde jsem v bezpečí a můžu se rozhlížet. OK, povoluju. Jo, takže to je úplně jednoduchý tohle zařadit. Chodím ven a dívám se prostě do strany, když můžu. Můžu jít na nákup, můžu jít venku na procházku, můžu jít na šalinu a já se prostě rozhlížím okolo sebe, podívám se nahoru do nebe, protože když mám ten hyperfokus, tak to neudělám. A ty smysly použít je uzemňující. To znamená, zabydluju se zpátky v tom těle a je to tak, můžeme teď to udělat zase spolu, tak si tak trošku pozorujte, pojďte to dělat s námi a pojďte pozorovat, co to s vámi dělá teď a tady. Ať už jdete venku, ať už si můžete sedět a jenom posloucháte nás v rámci toho, že máte plný fokus na náš podcast, nebo děláte cokoliv, tak si teď řekněte 5 věcí, které okolo sebe vidíte. A pojmenujte, pokud můžete, tak nahlas. Jo? Tak Zuzi, můžu tě provést tímto? Dobře, tak mi řekni 5 věcí, které okolo sebe vidíš. Vidím mikrofon. Vidím tebe a vidím stůl, papír a světlo. Super. Já to nehodnotím. Nejdu do toho, vidím tady krásný koberec. Ne, já vlastně jako tomu nedávám žádnou konotaci. Jenom ty oči posílám tam, kam chci a kotvím je tam. Teď mi řekni 4 věci, které slyšíš. Slyším tvůj hlas. Slyším svůj hlas. A ventilace tady. A vzadu bych řekla cvrčky, kteří to nejsou, ale něco takového na pozadí slyším něco takového. Dobře, zase to nehodnotím, jestli je ventilace příjemná, nepříjemná, vůbec nerozjíždím žádný scénáře a příběhy. Pojď mi říct 3 věci, které cítíš. Zkus. Tak, cítím svetřík. Mluvíme o vůních, jo? Jenom to myslím, ano, jako ano. Vůni. A vyváš prášek, něco takového, nebo parfém. Mám pocit, že cítím něco jako z ventilace, jo? Takový, když by to byl průvan nebo něco takového. A asi samu sebe. Jo, a zase tím, že to nehodnotím, znamená, že tím, jak já tam pošlu to hledání, tak já se musím zase zakoncentrovat úplně jinak. Koncentruju se na ty smysly a my jsme si to říkali, že ten mozek vlastně, on tam sedí úplně pod mě a čeká, co dostane za impulzy. Impulzy mu dává nervová soustava, která furt vyhodnocuje, jak se cítím, jsem v bezpečí a smysly.
Mhm. A ty ve chvíli, kdy se tě zeptám, co cítíš, tak my jsme tady v uzavřeném prostoru. To znamená, že fakt musíš si říct, OK, tak co teď cítím? A jít svojí pozorností do toho smyslu. Protože to, co vidím, je jednoduchý, proto tím i začínáme, ale co cítím, Přesně, no, je to, já jsem říct, že je to jako těžší a těžší a vlastně větší zpřítomňování se, jako napojení na sebe, co opravdu cítím a hledám to. Jo. Teď mi řekni 2 věci, kterých se můžeš dotknout. Šáhni na ně, jo, udělej to. Křesílko, heboučka, tady máme. A hladký povrch stolu. A jednu věc pojmenuji jako chuť. Tam pomůže si požmoulat jazyk, že si ho opravdu jako ochutnáš a neřešíš, bylo to, nebylo to dobrý, vůbec neřešíš, jako je to knedlo, vepřozelo, ale co cítím teď na svém jazyku za chuť. Jo? Kafičko. Může to být, ano, může to být kafičko, ale zase já tím smyslem nejdu do toho, abych jako řekla, ježiš, ten oběd byl, ta snídaně byla, ale já na tom jazyku můžu cítit pocit kyselosti, můžu tam cítit jenom takový jako pojmoulání, tu strukturu, ale posílám tam tu svoji pozornost. A teď mi řekni, co se ti stalo v těle. Je něco, co se jako proměnilo v prostoru okolo tebe a v těle? Já bych řekla, že se tak jako všechno zpomalilo, tak jako zútulnilo, jako tak... Načechralo, tak mám pocit, jako bychom spolu seděli v obýváčku. Takový jako větší pocit bezpečí. Ano. Něco takového, že opravdu jsem tady a teď a neřeším, co mikrofon, kamera, řeknu, neřeknu. Tady já. A v momentě, kdy seš tady a teď, neexistuje žádný problém. No, ano. Neexistuje žádný tlak. Není žádná starost. Starost v přítomnosti neexistuje. To znamená, že když já toto dělám, a my jsme to prováděli, ještě jsem to dovysvětlovala, ale když toto zahrnete v průběhu dne, je potřeba u toho být přítomná. Jo? Nesmím to jet autopilotem. Něco vidím, dobrý. Ano. Slyším, něco slyším. Já potřebuji jít do toho stišení se, abych vlastně použila, zvýraznila ten smysl. Tak já se zpřítomním. A to je ten moment, kdy když přichází ta vlna, tak já můžu poodstoupit a můžu nereagovat hned, postupně, anebo když zareaguju i v té, jak jsme si říkali, v průběhu, tak udělám to po odstoupení, nadechnu se a teď jdu do toho a ideálně je to říkat nahlas, pokud samozřejmě vám to přijde divný, tak si to aspoň pošeptejte, protože já když to verbalizuju, tak slyším sama svůj hlas, ty jste řekla, slyšet svůj hlas je taky dobře. Navíc ve chvíli, kdy mluvím, tak já rozvibrovávám hlasivky a ta ventrální část, ta nejnovější část našeho nervu vágu, tak vede tady a vede přes ty hlasivky. Proto, když zpíváme mantru OM, když zpíváme vůbec, když mantrujeme, tak nám to dělá takový, jako že to dosedá v těle a najednou to, jak ty říkáš, změklo. Já to vnímám jako takový načechrání, ale zpomalilo to. My jsme ve stejném prostoru, jsme stejně spolu, jak jsme byli, ale je tam ta proměna toho, jak já to vnímám. A to my potřebujeme dělat nejenom u těch konfliktů, ale v průběhu dne, abychom se neopouštěli. To je krásný. Já to chci jenom potvrdit, protože tuhle techniku díky tobě znám, mám trošku náskok v některých věcech, lehce, díky Luci. Já to třeba i používám, když je dcerka v emocích. Ona se dokáže jako velmi lapit, takže jdeme skrze tady toto. Sice se někdy cuká, nechce, ale jako opravdu, když já ji vedu skrze ty smysly, co vidí, slyší, tak jí to tak jako zpřítomní. Takže je to krásné nabudování té kapacity, i když jako hoří, no, někdy. Jo, to je právě super. A když to máme naběhaný normálně, to děláme, tak jedna věc je, že mozek přestane komprimovat náš den do 1 pikovteřiny a my nemáme takový to, ježiš, už je večer, protože se zpřítomňujeme a nejsme jenom v tom módu plánování a vlastně ve víru té mysli, té jako chaotické, ale jsme v tom těle, takže to prožíváme. A další věc je, že nám to začne sám nabízet. Takže ty vidíš, že přichází ta situace, najednou sám mozek nabídne, pojď udělat fyziologický vzdech a ty najednou zjistíš, že až... Že víš vlastně, po čem bys mohla šáhnout a tam ti to nabídne ještě dřív. Co bych teda tak mohla, protože i v těch situacích my někdy víme, co bychom měli dělat, ale nejde zrovna to, ale jako to tam přijde jako ta první pomoc, tak to je takový jako moc hezký. A to je úplně super, ale potřebuji tam mít ten návyk, aby to bylo v té kartotéce, protože to už ten mozek pak vyhodnocuje, ale já se potřebuji zůstat v kontaktu s tou racionální částí, aby vlastně tam byl ten knihovník, který do té knihovny dojde a vytáhne toto z kapsičky, řekne ti na a ty řekneš, OK, co vidím. Nikdo to nemusí ani vědět, ale vlastně to může být chvilička. Nejde o to, že to vyřeší situaci zase, ale to po odstoupení ti dá ten prostor reagovat kultivovaněji, reagovat klidněji, proměnit tu situaci a přepisovat ten scénář.
Děkuju Luci za dnešní tvé sdílení. Já děkuju, že jsme si mohli shrnout a pro mě to bylo takové jako nadějeplný, že prostě to není takové, hele, já už jsem taková, já se nezměním, takhle jsem vždycky reagovala, reaguju a reagovat budu. Alibi. Ale že je tam vlastně ta možnost, že když trošku chceme, tak se vlastně otevřou ty dvířka, ona přijde ta inspirace, když otevřeme ty uši i oči, možná se můžeme právě od někoho jako inspirovat a postupně na sebe netlačit hnedka, to chci mít úplně jako dokonalý, být k sobě laskavější, ale pomaličku otvírat a ono se to tak jako krásně potom jako buduje a přibírá, díky tomu se buduje ta naše kapacita, laskavost a prostě svět je nějaký takový jako krásnější, bezpečnější a je nám líp na tom světě. Je a proto já tvořím ten prostor, aby jsme to mohli ochutnávat a aby jsme si mohli pro tu kapacitu jak kdyby chodit, protože ženy z cyklu, jak jsme to už myslím zmínili možná v minulém díle, že cyklus má 7 let a některé ženy jsou tam celých 7 let. Ale ne proto, že by byly úplně vybzíkaný a byly hotoví a přijížděli s vyplazeným jazykem na vestě, ale je to proto, že to je ten prostor pro ně, pro to rozšiřování ty kapacity, protože za prvý je to nekonečný a za druhý všichni máme v tom životě nějaké jakoby výzvy a tohle je ten jejich prostor po odstoupení, kde oni tam jsou sami ze sebou a vlastně se nadechují do sebe, do té své kapacity, ne do nějakého návodu na život, ale do toho, OK, já mám ten nadhled najednou. Proto si dopřávají vlastně každý měsíc pravidelně tu sobotu pro sebe. Někdo přijíždí jednou za rok na pobyt. Hele, já jsem máma a peču o všechny. Já tady prostě peču sama o sebe, abych mohla pečovat o všechny. A někdo chodí na večery, který jsem teď otevřela v Brně, aby tam vlastně byly ty možnosti toho přijít a mít místo, kde ty se vracíš do toho, že věříš tomu, že svět je jako bezpečné místo a že ty jsi v pořádku a že máš kompetenci alias kapacitu na to žít ten život v plnosti, v těch výzvách i v té radosti. A když tam ta radost není, takže to je jenom zrovna teď ten stav té kapacity zúžené, ale že se to může proměnit. Takže moje mise je vlastně jako hlásat do světa, že máme tu vůli, že nám byla daná Bohem ta vůle ty reakce proměňovat, protože to, co jsi říkala, ty jako já jsem prostě taková, je čirý alibismus a já chápu, to je obranná reakce. Ale vlastně mě dělá moc dobře, že mám tu svobodnou vůli ty reakce proměňovat, přepisovat do toho tak, aby byly soucitnější ke mně i k tomu okolí a netlačit na sebe, že to má být hotový. Ne, to nejde mít hotový. Jde jít step by step do větší jemnosti. Mně to víc a víc dává smysl a díky tomu studiu v rámci polyvagální a nervový, nebo polyvagální teorie a nervové soustavy, v rámci psychologie, v rámci toho, jak si to teď jakoby poskládávám se všech těch dalších směrů, tak mě to moc baví právě pro ten kontext a pro takovou moji jistotu, že to, co sdílím, ty věci, které jako, že já ty vzorce vidím, nějakým způsobem je to moje cesta, já je jako vidím a teď je nějak jako chytám a nějak s nima pracuju, víš to, co říkáš, já se u tebe inspiruju a tak vlastně to není něco, co by bylo jako nabídnutý řešení, ale je to něco, co já je filozofie, ke který se doma jako vracím. Je ten bod, ke kterýho se chytám, když jako blbý, tak se vracím k těmhletěm principům, tak jsou popsaný a už jsou vyzkoumaný a používaný v té psychologii a jsou vyzkoumaný a používaný v dalších jako terapiích a jsou to věci, které můžeme mít my u sebe doma. Takže mě to dává smysl a je to tam moje cesta, kterou miluju. Pouštět od toho tlaku toho výkonu, protože my se furt chceme učit něco nového, víme a posloucháme a tak dále, ale zůstává to v té myslivně, zůstává to v té fázi já chci. Ano. A my tam potřebujeme vzít to tělo a žít to a na to potřebujeme klid a potřebujeme bezpečí a to nám právě ta nervová soustava vyhodnocuje a když nejsme v bezpečí, tak se nenaučíme vůbec nic nového. Takže ty, když jsi v tenzi a chceš se naučit něco nového, nemůžeš to aplikovat, protože ti to prostě tvůj systém nepustí. A to je hodně důležitý vědět. Takže já, když jsem v nízké kapacitě a řeknu si, OK, tak já teď budu studovat, jak mám komunikovat, ty to vystuduješ a nejde ti to a vlastně se dostáváš do uzavřenější a uzavřenější smyčky, protože už to do háje víš. A stejně to nejde. Pak si sedneš na ten svůj krásný zadeček, nadechneš se, jsi v prostoru, který ti nabízí to bezpečí, jsi s někým, s kým ti je prostě hezky a najednou ti to udělá a jo, teď jo. A je tam taková jemnost, prostě to obrušuje hrany a mě baví být u toho, když se obrušují hrany. Já děkuju za toto a že právě díky tobě my můžeme ochutnávat. Díky tobě a právě tím setkáním, protože si i pamatuju na jedno setkání, kdy jedna žena řekla, mám se blbě, ale dobře to snáším. A
já jsem říkala, jak to jde dohromady, jo? Vůbec to celou neladí. A vlastně postupně taky se někdy mám blbě a vlastně snáším to líp a líp někdy, jo, ale je to díky tomu budování té kapacity, takže i děkuju za ten tip s těmi smysly, propojováním se s tím tělem, že to tady mohlo zaznít. Děkuju i za tip mé teď ne, může být budoucí ano a že sdílíš i tady tyhle tipy, jak se vracet během dne, že není potřeba extra prostor, dokonalé podmínky, abychom se opečovali, ale právě takové, jak ty to nazýváš, ty malé svačinky do kapsy a co se velmi hodí, myslím, každému. A hodí se nám všem, protože my se v životě ještě 1000krát ztratíme, ale je důležitý, aby jsme se chtěli vracet do toho místa, kde je nám hezky. Aby jsme se vždycky jako ztratili, takže se zamotáme a víme, kam se chceme vracet. A to je ten prostor, který nabízím já, ale to je prostor, který máme uvnitř sebe. To znamená, že když já vlastně se trochu vychýlím, tak se mi jednodušeji vrací, než když mám pocit, že to nemá smysl a vlastně celý svět je jako proti mně a dostanu se tak do tak zúžené kapacity, že to přebere ta biologie, která ti řekne, hej, tak už dost, už nevymýšlíš, tady řídím já. A tady ve chvíli, kdy tady velím já, tak je to o přežití a ono se to říká, vypadá to jako, že to je varianta strašně daleko, ale ten režim toho přežití se může aktivovat velmi brzo, pokud jsme rozbrnkaný a pokud prostě často šaháme za svoje hranice kapacity. A nejsme směrem k té kapacitě. Takže já děkuji za dnešní téma. A na co se můžeme těšit příště? Příště se můžeme těšit na téma, jak se poprat s únavou, kterou spánek nevyřeší. Děkujeme, že jste tady s námi a nezapomeňte, život není problém, který potřebujete vyřešit, ale je vaše kapacita, kterou můžete rozšířit. Mějte se nádherně. Naschledanou. Naschledanou.